viděl jste jeho nový klip. Boží, co? A za jak dlouho se to mám být? Za 5 minut. No tak to nastihnu. Režim letadlo. Co to je? Já nevím, jestli to v telefonu mám. No tak já to zkusím. Lébojím se, mám strach. Čau. Čau. Takže, režim letadlo. Jo, tady. Tady to nic nedělá.